Na začátek minutek jsem si vypůjčil takovou hezkou rekvizitu. Možná už poznáváte, co to je, že to je cena města Příbrami. Budeme ji udělovat už po třetí. A já jsem chtěl jenom připomenout, že nominovat někoho na tuto cenu můžete až do 30. listopadu. A to buď online přes formulář, anebo v infocentru v Pražské ulici. Vítejte u 21. minutek. Adventní čas. V okamžiku, kdy půjdou tyto minutky do vysílání, tak už tady, v tomto místě, kde teď stojím, bude stát nádherný vánoční strom. Ten jsme tentokrát dostali z jedné soukromé zahrady v Pičíně. Moc děkujeme. Pro letošek jsou na strom připraveny zcela nové ozdoby. Prohlédnout si je můžete třeba už 27. listopadu v rámci první adventní neděle, která bude probíhat tady na náměstí TGM. První adventní setkání bude probíhat od 15 hodin. Samotné rozsvícení stromu je naplánováno na 17. hodinu. Program poté bude zakončen koncertem Anety Langerové. Po celé odpoledne, to znamená od 12 do 18 hodin, jste zároveň zváni na vánoční trhy. Nedělní setkání jsou naplánovaná na celé adventní období. 4. prosince se sejdeme na náměstí J.A. Alise, na Stříbrnou neděli je program připraven na Svaté hoře a o Zlaté neděli jste zváni na náměstí 17. listopadu. Doplňuji, že program bude začínat vždy v 15 hodin. Adventní čas bychom si neuměli představit bez vánočního osvětlení. Některá města snižují spotřebu elektřiny tím, že adventní osvětlení redukují. To my nemusíme, protože už před časem jsme přešli na kompletně LED technologii, která má sníženou spotřebu. Takže letos budou Vánoce v Příbrami opravdu rozářené. Úprava vchodu na Novák a nové lávky. Řada projektů se v tomto období dokončuje. Jedním z nich je i projekt Vstup na nový rybník. Jehož součástí, kromě úpravy povrchu, jako je asfalt, zámková dlažba, vybudování zdi, je i chodník, který je odsuď na druhé straně, to znamená v Milínské ulici. Ten už je hotový kompletně, včetně té zeleně, která měla být osázena okolo. Úplně kompletně hotovo bude až po 25. listopadu, a to z jednoho prostého důvodu, protože v tento den se budou do areálu nového rybníka zavážet nové mostovky, nová tělesa těch mostků, které bylo zapotřebí také vyměnit. Všechno by mělo být hotovo do akce Čertovský Novák, na kterou vás ještě dnes pozvu. Přece jenom bych měl ještě jednu drobnost k projektu Vstupu na nový rybník. Jeho součástí je i osazení lamp. Už to nejsou ty solární, se kterými byl akorát problém, protože svítily jenom chvíli. Toto jsou klasické lampy, do kterých vede elektrický proud ze zemí. Jsou až ke kruháči a od kruháče zase dál, potom budou osazeny v souvislosti s projektem parkoviště na Fusárně. Takže máme z toho radost. Most v Plynárenské před kolaudací. My jsme právě v Plynárenské ulici, kde už se nějakou dobu opravuje most, který byl původně dřevěný a už byl v nevyhovujícím stavu. Most už je tady prakticky hotový. Už zbývá jenom pár dokončovacích prací, tak aby 13. prosince mohla být kolaudace. Od té doby už bude možno tady normálně projíždět, jak pro osobní dopravu, tak pro dopravu nákladní. Jenom doplním, že tu realizaci stavby vyhrála firma Strabag za 6,9 milionů korun. Osvětlení přechodu v ulici Edvarda Beneše. Město Příbram se zabývá kompletní výměnou veřejného osvětlení. K tomu samozřejmě patří osvětlení na přechodech pro chodce. V letošním roce bylo osvětleno všech 6 přechodů pro chodce v ulici Edvarda Beneše. V tomto trendu budeme pokračovat i v dalších letech. V rámci úsporných opatření je ve městě měněno stávající osvětlení za úspornější LED svítidla. Aktuálně je jich vyměněno již 500 a plán příštího roku počítá s obměnou dalších zhruba 1300 svítidel. Parkoviště u Čekalikovského rybníka. Úprava okolí Čekalikovského rybníka pokračuje. O čem se dnes chci zmínit, jsou nově budovaná parkoviště. Jedno zde v Březnické ulice, které pojme 12 nových míst, nových automobilů,
a druhé v Milínské ulici, to je větší, a tam by zhruba mělo být přes 30 nových parkovacích míst, čili dohromady se jedná cirka o 45 parkovacích nových míst. Parkoviště Březnické ulici projde v těchto dnech dílčí kolaudací, aby mohlo být využíváno, a u parkoviště Milínské se počítá, že bude do konce roku zprovozněno v režimu předčasného užívání. Na tomto parkovišti Milínské probíhají ještě dílčí úpravy a čeká nás výsadba nové zeleně. Minutky jsme u divadla začali a minutky u divadla také ukončíme. Závěrem mi dovolte pár obligátních pozvánek. Začneme 2. prosincem, kdy jste zváni na Čertovský novák, při kterém nebude chybět ani tradiční ohňostroj. Vstupenky je možné zakoupit na vrátnici zimního stadionu. Další 3 pozvánky nás zavedou do divadla Antonína Dvořáka. V neděli 4. prosince jsou naši nejmenší zváni na mikulášskou show a radost jim udělám určitě také akcí Vánoce v divadle, která se uskuteční 11. prosince. Poslední avízo bude patřit akci Silvestr na nečisto, aneb pánové, hoďte se do gala, která je naplánovaná na 30. prosince. Více už se do této relace minutek skutečně nevešlo. Už je tady jenom rozloučení a přání všeho dobrého. Sice je podzim, je sichravo, ale neklesejme na mysli. Blíží se advent a máme se všichni na co těšit. Naschledanou.